Ahoj, dnes se podíváme na pohádkové bytosti a jak se jmenují. Tohle je princ, princ jezdí na koni. Tohle je král, král vládne v království. Tady je královna, to je manželka pana krále. Princezna, princezna má ráda krásné šaty. Tohle je šmoula, šmoula je celý modrý. Tohle je drak, drak plivě oheň a bydlí v jeskyni. Tohle je obr, je obrovský. Tohle je čarodějka, čarodějka umí kouzlit. Tohle je trpaslík, trpaslík pracuje v dole. Tohle je víla, víla létá a kouzlí. Tady je vodník, vodník bydlí v rybníce. Tohle je čaroděj, čaroděj kouzlí a je velmi moudrý. Tohle je jednorožec, to je krásný bílý kůň s rohem. To je Pinokio, ten když lže, tak mu roste nos. Tohle je skřet, skřet je malý, zelený a bydlí v lese. Tohle je pirát, pirát hledá poklady. Tohle je čert, čert bydlí v pekle. Tohle je rytíř, má meč a štít. A tohle je zlobr, zlobr bydlí v močále.